Takže čau lidi, dneska si ukážeme Lego set raketoplán, teda přesně nevím jaký to je, ale pohádám, že tohle je USA, protože Rusko mělo raketoplán Buran. Tohle je Kolumbie. Fakt originální jméno. No, takže se podíváme nejprve na sekce, na konstrukci a na tady tu část. Takže první sekce raketoplán. Takže první řídící, 2 sedačky záložní, prostřední a mělo, když otevřeme, tak kanadára tam je, já ho mám teda jinak, tak tady byl takový dokovací port k ISS a potřeboval bych trošku lajků nebo odběrů, tak prosím dejte odběr. Jo. A pak tu máme nákladový prostor. Něco si pak na konci videa ukážeme. Tady je sekce motoru. Tady je křídlo. Takže na sekci motorů bychom se mohli podívat. Vidíte papacovaný. Je to na kapalný kyslík a na kapalný vodík. Tady vidíme SOMS. Orbitální, nebo jako kdyby OMSky, jako kdyby ty, které se používají ve vesmíru, když jako kdyby externí nádrž odpadne. Tyhle motory se vypnou, tak fungují na orbitálu. Tyhle ty. A to jsou 2. A jako kdyby tady máme konstrukci. Takže porcelán, keramika taky tepelný štít, tankovací fuel, tepelný štít, sklo a ještě sklo, porcelán, jak jsem říkal. A částky jsou tady tyhle barevný, tyhle ty oranžový, tady tyhle šedý, tyhle a teď už přicházíme na konec videa. Takže podíváme se do nákladového prostoru. Tak. Vidíme, že to je sonda. Teď je... Panely jsou vysnuty, jsou natočeny ke slunci. Sorry, nemám žádný globus. Tak, tady máme samotný raketoplán. Vidíme, že tu je kanodarma. Oranžová, teda bežová deska. Když zavřeme s otevřeným kanodarmem, tak to tak a mluví tady moje ségra, za to se omlouvám. Zrovna je 18:26, takže se nedivte. A za pozdě, co? Tady tohle je křídlo, který je u letadel, každopádně má tady být ještě aerodynamická brzda. A takže to je všechno pro dnešní video. Abych se s váma rozloučil a byli jste na kanále Kakabus. Tak čau.